Pijme chlapci medovinu, ta má v sobě medicínu. Léčí smutek, léčí žal, medovinu pijme dál. Pěkná básnička, přátelé, vidíte. A o její pravdivosti nejspíš věděli už staří Sumerové, kteří údajně medovinu jako první na světě začali dávno před Kristem vyrábět. Tady v Nivnici ji podle tradičních receptur dělá Dalibor Hromčík. Naučil se to od táty, kterého k tomuto lahodnému nápoji přivedla náhoda, nebo spíš omyl. Na Rasové, což je kus směr na Slovensko, byla velká včelařská stanice chovatelská, kde měli asi 120 úlů včel. No a domluvil se s panem Westminsterem, že by si nějaké včeličky odkoupil. Jenomže pan Westminster na smrtelné posteli zahlásil, že pan Hromčík si koupil všechny včely a umřel. A taky z úcty k neboštíkovi měl Daliborův tatínek najednou místo plánovaných 5 včelstev rovných 120. To pro něj musela být docela čára přes rozpočet. To si piš. Hodně se tenkrát zadlužil a od té chvíle trávil veškerý volný čas u úlů. S maminkou začali dělat mateři kašičku. Co 3 dny seděli ve včelnici mamka a přerábovávala opravdu nějakých 1000 malých buněček. A tehdy přišel i nápad vyrábět medovinu? Přesně tak. Ve velkém je pak od roku 1983 prodávali na dostizích ve Slušovicích. A recepturu používali tradiční, Iveto? V podstatě ano, jen začali do nápoje přidávat různé příchutě. Letos jsme v Americe na prestižní výstavě získali první zlatou za štělí medovinu a stříbrnou medaili za klasiku a za mandlovou. Kdo je vaším prvním kritikem, když třeba něco nového vyvinete? Maminka moje. Proto se chodil se skleničkou, mamko koštní. Ta věděla, ano, to můžete prodat, to nemůžete prodat. Z čeho se vyrábí medovina, je jasné, ale málo kdo ví jak. Dáme mírně rozehřátý med. Med je český, 300 kg medu na 1000 litrů. Ten med nesmí vůbec projít varem, vidíte? V žádném případě, protože jsou tam zdravé látky, opravdu vitamíny, takže proč bychom je ničili? Následně se roztok ve sklepě schladí na 16 stupňů a přidají se do něj speciální kvasinky. Ty ho pak během nějakých 6 až 8 týdnů v podstatě promění na medové víno. A za jak dlouho se hotový nápoj může expedovat? Nejdřív za 10 až 11 měsíců. A ty příchutě se přidávají kdy? Až úplně nakonec, Pepo. Dalibore, máte spočítáno, kolik litrů medoviny vám tady zraje? Kolem 50 000 litrů je teď k dispozici. Páne, jo. To je teda požehnané množství. Troška. Nalít tolik medoviny do lahví musí být docela fuška. Klasické typy se plní na automatické lince, ovšem speciální balení pěkně ručně. Takže já si teď tady naplním tuhletu lepou děvu. Jak ji říkáte? To je Madonna. Hrdlem asi sem, vidíte? Hrdlem tam, ano. A co zmáčknu? Ano. Už se nám Madonna pěkně plní. Ježíš Františku, jak to teď mám zastavit, aby nám to nepřeteklo? To se tady zastaví a přetěká to do té nádržky dál. Takže další špuntík, další holku uzavřeme. Tak. Když budete chtět na brigádu, stačí říct. Ráda, na takovou vonavou silnou brigádu, proč ne? Tahle medovina, to je archív, počítám, že je nějakých 10 let stará a je vyrobená z lipového medu a výběrových dalších medů. A platí u ní to rčení, že čím starší, tím lepší? Určitě. Prosím. Děkuji. Ta voní. Tak na vás. Na všechny dobré lidi. To je krásný. Tak po to se podepisuji. Ne nadarmo se Hromčíkovi pyšní titulem Král medoviny. Získali ho jako vůbec první u nás. Nejsou ovšem jediní, kdo Nivnici proslavil, že jo? Máš pravdu, Pepo. To se ale musíme vydat proti proudu času.